Stoupne v Británii zločinnost? Britská vláda propustila tento týden více jak 1500 vězňů, protože vězení v Británii jsou plná. Lidé se smějí, vždyť jste přece před měsícem zatkli a zavřeli kolem tisíce lidí, přes tisíc lidí za takzvanou hate speech, výtržnictví a podobně. To byly ty velké protesty, povětšinou proti migraci. A řada lidí, kteří v životě nebyli trestáni vůbec za nic z řádných občanů, byla umístěna na více než 2 roky do vězení. No, takže tím pádem to vyřešili, oni řekli, vláda řekla, uděláme místo ve vězení, tak udělali, propustí 1500 vězňů. Takže mají pro tyhle ty místo. Super, ne? Takže kam se hrabe Havlova amnestie, nebo ono to bylo taky podobné číslo, že jo? Takže krásná amnestie, super, výborně. Někdo byl teda propuštěný do domácího vězení, někomu byl zkrácený trest a tak dále. No prostě super. Tak jo, welcome to the England. Těšte se do Británie. Tak to je jedna věc. To samozřejmě teďko trápí Británii. Navíc včera, jak jsem vám říkala, tak jsem, nebo psala na sociálních sítích, tak Britové řešili především cesty britského premiéra, cesty po Evropské unii. Včera totiž byl přímě, setkal se s Georgiou Meloni, italskou premiérkou, a řešili spolu migraci. Už se setkal s Olafem Scholzem, s Němcema a tak dále, takže spanělá jízda jaksi pokračuje, hned vám o tom řeknu více, ale ono to ještě navazuje na takovou věc. Vy se mě ptáte, že teďko bylo nějaké zasedání NATO, ale ne summit NATO, něco prostě v Praze. A vy se mě ptáte, jako jak to rezonuje v britských nebo zahraničních médiích. Já vám to řeknu, nijak. Nijak. On to nikoho nezajímá prakticky. To jsou jakoby maximálně nějaký malinký zprávičky, jakoby mimo hlavní mainstream, ale jako to, jako ono se to nebere, prosím vás, já nevím, ono to působí jako akce rozvědčíka a ty jeho bandy, který se tam prostě pozval na mecheche nějaký svý bývalý generály, který jsou pravděpodobně stejně inteligentní jako on. Vzali si tam manželky, z toho, co jsem tak nějak viděla některé fotky, a udělali si tam prostě mecheche na hradě, on se chtěl prostě, rozvědčík se chtěl vytahovat, že přišel, jakou velkou boudu teďko okupuje, taky pozval na Pražský hrad. Já nevím, mě současný dění v Česku připomíná 2 filmy, jeden je Pražské orgie a druhý čas Sluhů, a obojí se koncentruje na hradě, takže ono to totiž nikoho jiného, kromě Čechů, tak nějak nezajímá. A rozvědčík si asi chtěl odůvodnit obrovský rozpočet na hrad, jo? Takže to je tak všechno. Samozřejmě to odůvodnili jako další, jakože odstrašující akci, nebo jakože to má podpořit, samozřejmě to jako odstrašující na Rusko, že tam teda teďko budou zaspálit nějaký rakety a něco, a Ukrajinci, já nevím, co všechno. Ukrajinci to jsou, prosím vás, ty solidní lidi, co když se prostě opijou, tak jdou vystřelit non-stream ostřelit a nás, kterým pomáháme, uvrhnout v podstatě do temnoty, do chudoby, zatímco oni potom jejich matky s dětma a další pobírají v Česku dávky a plundrujou nás. Jo. Jestli tohle není okupace, tak já už nevím, co to je. No není to okupace, protože samozřejmě jsou v Česku dobrovolní a všude, takže to není okupace, bohužel. Ale jako trochu to na mě působilo totiž 21. srpna, když jsem byla v Praze, tak jedete jako v tramvaji v tom teda hnusným horku, kdy hlavní město nemá ani na to klimatizovat. Všimli jste si vůbec, ani nejsou snad, jestli jsem za svůj pobyt letní v Praze narazila na 1-2 klimatizovaný tramvajné auto nebo autobusy, tak to bylo jako něco neuvěřitelného, protože strašný horko, žádná klimatizace. Ale hlavně prostě, že všude máte Ukrajince, o kterých víte, že jsou prostě, nevypadají, že by chodili i nějak chudě oblečený, tak ještě toho 21. srpna, jo, prostě když slyšíte tu jejich ruštinu, nebo čím oni to mluví, tak je to takový, já jsem se odvezla prostě takový pocit z Prahy, že, no já nevím, víte, no zvláštní pocit. Takže tečka, takže jako ty ozvy prostě nejsou žádný na to mecheche, rozvědčíkovo, prostě si tam dělal nějaký orgie s nima, já nevím. Nevím proč, podle mě to bylo zbytečný, bylo to jenom nějaký výjezdní zasedání, o ničem, prostě klasický mecheche, jak vydří daňový poplatníky z peněz, všechno, tečka. Takže já nevím, co bych vám k tomu řekla, ono se to nějak jako nehodnotí, oni nic tam nedělali, co by taky dělali. Takže jo, Britové totiž opravdu řeší jednak Keira Starmera, jednak to, že teďko prostě se bojí, že se zvedne zločinnost na ulicích, potom hromadné propouštění.
trošku se všichni bojí, že to dopadne jako v San Francisku v Americe, že jo, kde demokraté taky v podstatě řekli, že nebudou, nějak propouštěli policii, nechali tam v podstatě okupovat nějakou tu chudinu a ty Black Lives Matter, nebo co, okupovali San Francisco, tak jo, tak je nechali, no a výsledek je, že v podstatě technologické firmy krachují, stěhují se pryč, San Francisco je vylidněný, asi jim to všechno stálo za to, no a no tak asi podobně teďko chtějí vést Británii tyhle ty Labours nový v čele s Kýrem Starmerem, tak asi je to jejich plán, tak ať si to užijou, nevím, no, zaplať pánbu, že ne, chtěla jsem říct, jako, že to není moje domovina, ale teď jsem si vzpomněla, jako, že v Česku to zase řídí Petr Fiala, který je takový dvojče Kýra Starmera, takže taky nevím, no. A ten rozvědčík na Hradě to, a ta jeho politručka a ty jejich nový známý nebo starý nový. Já vždycky přemýšlím, jako to jsou lidi prostě, kteří za všech režimů budou samozřejmě profitovat. No nic, takže to ani nebudeme radši řešit. No a takže pak mě ještě pobavilo, jenom abych odskočila, tak Ursula von, jo, Telička, Pavel Telička, teď jsem zrovna četla titulek nějaký, že Ursula von der Leyen chtěla, aby jsme jí dali ženu. Jako reagoval na toho Síkelu, ne, jak z něj udělali zase nějakého podržtašku, stejně jako třetím si Jourový. A tak já nevím, kdy si uvědomíme, že ta Evropská unie prostě, že si o nás nic důležitého nemyslí, že jsme pro ně jenom podržtašky. Že dokonce i Slováci dostali daleko lepší pozici, že jo, pro komisaře, no jasně. Protože prostě jednoduše ono v té mezinárodní politice platí ten, kdo si drží nějaký pozice, kdo nedá tomu druhému všechno zadarmo, no. Když to Fiala, Fico prostě přijede, bouchne si do stolu, vypadá prostě, že jde za svým národem, když to Fiala prostě ten vždycky kouká, jako do kterého otvoru by vlezl, no. Tak on už taky ten jeho obličej podle toho vypadá, jak pořád si někde šoupe těma střevama, útrobama někoho. Takže je to tak jako tristní, co na to máme jako říct, ale ten titulek mě hrozně pobavil, ono to totiž znělo. Já jsem se vzpomněla, že jak je ten, ty pražské orgie, ne, tak tam taky vždycky hledali někomu nějakou ženu. Jsem přemýšlela, jako, že už asi chápu, proč Ursula von der Leyen má ráda ty LGBT, protože tak akorát nevím, proč my bychom jí měli hledat ženu, ať si ji najde sama, ne. V Británii mají Michaela, nebo měli, tady měli Michael Gove, to byl poslanec, teď už se, myslím, nedostal do parlamentu zpátky. A ten dělal, pořádal swingers party pro takový jakoby shadow, pro lidi, kteří ovládali strašně dlouho a konzervativní stranu velmi negativním způsobem. A dělali swingers party a on je pro ně pořádal, ne? Tak já nevím, jako to máme taky pořádat pro Ursula von der Leyen swingers party, nebo jak to ten Tanička myslel. Já vím, že to myslel jinak, ale jako to, že jsme měli navrhnout dva kandidáty, jednou ženu, jednu muže, ale jako mě to, jako na mě ten titulek působil takhle, ale to je už jako asi deformace, jak prostě pořád všechno někde čtu a tak. A už mi z toho taky hrabe, ale jako nevím, tak teď si Ursula von der Leyen najde nějakou ženu podle svýho gusta, ne? Co mi má jsme nějaký dohazovači, nebo co? Já vím, že Fiala tak vypadá, on vypadá jako snědkový podvodník, ale prostě přece jenom, ne? Aspoň nějaký meze snad v té mezinárodní politice jsou. A nebo ať si Ursula von der Leyen vezme do Bruselu Michaela Gova. On byl pro Brexit, takže to bude asi těžký, ale ten ty swingers party dělá dobře, tak jako, ať se najdu taky nějakého svýho. Fiala, já si myslím, že není moc, on nemá jako smysl pro humor, legraci, tam zrovna to není dobrý člověk pro pořádání swingers party. Uvidíme třeba, co se dělo na Hradě, když tam byli všichni ty kámoši toho rozvědčíka, třeba tam nějaký ty swingers party byly, jako co my víme. Já nevím, no. Jak říkám, Čas sluhu a Pražské orgie, to jsou filmy, na které se teď podívejte, aby jsme viděli, v čem žijeme. Tak nedívejte se na to před spaním, abyste nezvraceli a ne při jídle. Tak, stejně jako na zprávy. Takže to je tak všechno. Jinak ještě vám vlastně řeknu k té, to jsem chtěla být jako, že vtipná ráda by teďko těma posledníma propovídkama. No a teď ještě teda jenom zkráceně teďko, včera to bylo zvláštní, Keir Starmer, že jo, měli tiskovku, on s Giorgio Meloni a on přišel a bylo to vlastně o migraci, jo, on jakoby řekl teda, že se budou spojovat, že budou jejich italské tajné služby a britské tajné služby, že se posílí a že budou bojovat, že se infiltrujou do těch pašeráckých gangů, který vozí ty migranty, že se pokusí zničit.
No a ovšem, jako já si myslím, že v rámci těch pašeráckých gangů, kde spolupracují různě taky ty neziskovky, nebo ne s těma gangama, ale v podstatě jim pomáhají, když potom třeba se ty čluny potopí a oni nabírají ty útečence. Takže já si myslím, že tam ještě je důležitý proti neziskovkám, ale to vám nikdo oficiálně neřekne, protože ty neziskovky jsou taky podporovaný různýma mezinárodníma fondama, takže je to, myslím si, že z toho důvodu bude i tenhle boj proti pašerákům takový, jakoby nebude mít podle mě takový výsledek, jako se čekalo. Jo. Ta Rwanda asi byla v tomhle daleko lepší plán, protože to mělo působit odstrašujícím způsobem, protože kdo pojede někam do země, kdy v momentě, kdy překročíte práh, nalodíte se na tu zem, tak vás hned vemou, dají do letadla a poletíte někam 5000 km do nějaký Rwandy, kde určitě nechcete být. Jo. Takže v tomhle smyslu to úplně jakoby nebylo mimo ten plán. No. Taky po něm Němci teď pokukují. Nicméně vrátím se k tiskovce, takže oni jakoby tam mluvili o tom, mluvila Georgia Meloni, začala potom zase mluvil Keir Starmer, takže si tak jakoby poblahopřáli, že to všechno zvládnou a že to je opravdu závažný problém, že to teď všude vidí, že jo, Němci ty už se úplně uzavřeli teď do sebe, ty v podstatě v uvozovkách opustili na půl roku Schengen. Zrovna Němci, kdo by to od nich čekal, že jo, ty měli být státotvorní pro celou tu Unii, superstát, to už nějak jako utíkají, nevím, jak to bez nich člověk zvládne. No na té tiskovce v Římě, poté, co vlastně oni řekli tuhle tu základní agendu, tak Keir Starmer si vzal slovo, měla jsem pocit, že překvapil tím i Giorgio Meloni a začal najednou změnil téma, začal chválit Itálii, jak je super, že jsou také velmi proaktivní v ukrajinském konfliktu, že podporují Ukrajinu, pak asi 20krát zdůraznil, jako jak je důležité zůstat na straně Ukrajiny. No mluvil víc agitačně než Boris Johnson, mimochodem. Jo. Úplně na ně koukáte, říkáte si, a to že je levičák, pechcípáte z toho, jako smíchy myslím, nebo jako hrůzou taky. A úplně agitační a na ní bylo vidět, že se trochu ošívá a pak z nich vylezlo, že teda oni pomůžou s tou migrací, jo, Britové pomůžou, Britové vždycky pomáhají hlavně sami sobě, ale nějak asi zřejmě řekli jim teda, že teda nemusí investovat oni do těch tajných služeb, na kvůli těm migrantům, ale že stačí, když jim dají reciproční investice a představte si, Britové vytáhli od Italů, abych vám řekla, přesné číslo, přes 500 milionů, omlouvám se, já jsem se to tady dala, napsala, 500 milionů, 485 milionů liber. Normálně se podařilo Keiru Starmerovi vytáhnout od Italů, zřejmě za ochranu před migranty, před kterými se neumí bránit sama Británie, ale Britové jsou velmi dobrý v obchodních vyjednáváních nebo i mezinárodních, proto vždycky jako varuju, jo. Musíme se to taky naučit. Jo. Ne jako Jana Černochová, která dala Česko zadarmo, nebo oficiálně, kdo ví, co z toho, kdo měl. Jako myslím tím Američanům tu základnu, že jim dala k dispozici. No a takže 485 bajbočko milionů, tedy Giorgia Meloni prohlásila na té tiskovce dost zaraženým italským novinářům, že teda Italové investují do Británie. A pak to tam vyjmenovávali ty investice a jedna z investicí je prostě továrna na vrtulníky. Myslím, že u Oxfordu, pak tam byly ještě nějaké investice u Sheffieldu, Manchesteru, tak nějak. Takže Itálie, kterou podporuje celá Evropská unie, její dluhopisy se pořád kde vůbec byl problém zvednout úrokový sazby v rámci Evropské unie, centrální úrokový bance, protože to dělá problémy potom zase s těma dluhopisama, že jo, povětšinou těch zemí PIX, Portugalsko, Itálie, G jako Řecko, S jako Spain, Španělsko. Tak tohle jako tahle země bude posílat vlastně peníze z Evropské unie do Británie. Jako není to špatný deal, jo. Jako musím Keira Starmera pochválit, že z Itálie a potažmo Evropské unie vytáhnout si jako půl miliardy liber v téhle situaci jako není špatný. Jako je to dobrý kousek. Se zvědavá, jako Italům nebude chybět půl miliardy. Jako asi ne. Dneska už nikomu nic nechybí, dneska ty peníze lítají doslova helikopter money, tak teďko budou do helikopter, jako vrtulníkový peníze budou do vrtulníkový továrny v Británii. Takže tak, no, takže to bylo jako
šokující. A to jsem třeba si všimla, že vůbec jako v českém tisku neproběhlo. Podle mě to je docela absurdní informace. Takže tímhle třeba vlastně včera žil britský tisk. Tímhle, plus tam pak byla ještě nějaká věc, že vlastně bývalý špičkový britský BBC redaktor, moderátor, který byl používán na všechny důležité jakoby věci, například oznamoval smrt královny, olympiádu, já nevím, že všechny takové jakoby zásadní věci, které se v Británii děly, tak byl vlastně vyhozený z Británie, teda z BBC, kvůli dětské pornografii. A včera měl zase soud, kde mu byl nějakým způsobem odpuštěn vlastně trest, část velká kvůli tomu, že je nemocný. Takže jako vlastně Británie žila trošku něčím jiným a třeba ty rozvědčíka a jeho party na hradě s kámošema z NATO moc jako vlastně neřešilo. Takže to je odpověď, proč jste se mě, vy jste se mě ptali, jako ať vám řeknu, jaký závěr z toho jsou, jich moc nejsou. Zrovna tohle nikoho nezajímalo moc, mi přišlo. Asi tak. Tak to je tak nějak aktuálně, co se vám ještě slíbila doříct. Mějte se hezky, hezký den vám přeje Janina z Londýna. Budu ráda, když tohle video budete sdílet, dáte lajky a těším se na vás. Zase nejdále tedy v sobotu, teď v sobotu živý stream, od 8 hodin budu vysílat od 8 hodin. Tak mějte se hezky, přesouvám to z těch 7 na 8 hodinu, že jsem si všimla, že se vám to více hodí, jak jste mi psali. Tak jo, takže děkuju moc, hezký den vám přeji, nebo hezký večer podle toho, kdy se díváte. Mějte se pěkně.